Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u 38. dílu ze série Traincraft Server. Dneska to bude docela speciálnější, protože v tomto videu je jakože strašně moc práce. Tak já doufám, že se vám bude líbit. Každopádně teďka jste mohli vidět, jak to vypadalo před celkovou tou transformací a my se jdeme vrhnout na první barák. Většinu baráků tady jsem dělal velmi experimentálním způsobem, takže jsem prostě stavěl něco, co nejsem zvyklý stavět, takže kdyby ty baráky vypadaly jako já, tak se moc omlouvám, ale hold prostě ne všecko je ideální. Každopádně vidíte, že první barák jsem udělal garáž a hned zatím jsem postavil jakoby ten samostatný barák. Je to takový, mně přijde až trošku divný, ale řekl jsem si, že když už jsem to postavil, tak to takhle nechám. No a vidíte, že dělal jsem mi trošku interiéru a na interiér se vrhneme za pár chviliček a to bude takhle u každého baráku, tak si zvykejte, vždycky k tomu něco řeknu a pak uvidíte nějaký cinematický záběr. Druhý barák, rozhodl jsem se, že nebudu dělat jenom dřevěný baráky nebo baráky z takových těch klasických materiálů. Já jako osobně moc nestavím kamenné baráky, tak jsem se rozhodl, že si tady jeden postavím. Udělal jsem obrysy ze stonebricku a výplně jsem udělal z klasického stonu a z andezitu, pak jsem tam dodělal nějaký třeba dřevěný doplňky, jako třeba střížku před, nebo prostě střížku na takový terásce malý. No a pak střechu jsem udělal z polished gebro a gebro, pak jsem samozřejmě dal glass pane jako skla, pak nějaký, já nevím, okenice nebo jak se tomu říká, prostě kolem těch skel, no a to by byl ten druhý barák. Nějak víc jsem se s tím nechtěl štvat, tak jsem to nechal tak, jak jsem to nechal. Třetí barák, popravdě tady ten barák jsem nestihl dostavit při tom timelapsu, protože jsem byl už někam zavolán, takže bohužel neuvidíte celý timelapse toho stavění. Ale je to prostě takový nějaký klasický barák. Udělal jsem vlastně tři články za sebou, jakoby, víte, jak to myslím, ty články, jo, prostě taky ty čtverečky, jak prostě takový ty tři články za sebou a z toho jsem udělal klasický barák, s tím jsem se nějak víc neštval. No a nebojte, nezůstaneme jenom u nějakých menších baráků, teď jsem se rozhodl, že tady postavím nějaký o dost větší barák než normálně, takže jsem prostě klasicky zase začal se vším, že jo, tam dávat. Klasický obrysy jsem udělal z, myslím, že to je ostrouhaný smrkový dřevo, no prostě sprus. No a výplň jsem dal z březového dřeva, pokud se nepletu. Pak jsem k tomu postavil docela i plně pěknou střechu z andezitu a z granitu. Vlastně andezit jsem dal jako obrysy a granit jsem dal jako výplň. No a pak samozřejmě jsem si v tom postavil nějaký interiér, který zase uvidíte za maličkou chviličku a podle mě tady ten barák se mi docela dost povedl. Nebojte se, dal jsem tam i nějaký venek samozřejmě, aby toho nebylo málo, ale nebojte se, venky a interiér nějaký základní jsou u všech baráků, takže aspoň uvidíte nějaký pořádný progresy. To by byl čtvrtý barák. Teďka jdeme na pátý barák. No a ten barák pro mě má docela velkou hodnotu, protože když jsem byl mladší, tak jsem si stavil takovej svůj svět a udělal jsem vesničku, která byla přesně z tady těch baráků. Tak jsem se rozhodl, že do čtvrti spawn catcherov dám i tady ten barák. Maličko jsem ho ještě upravil samozřejmě, ale podle mě tady ty baráky, i když třeba vám nemusí přijít hezkej, tak pro mě to má docela už i citový vztah, jo, takže proto jsem se rozhodl ho sem dát. No a udělal jsem prostě
prostě takový ten typický vlnový středověký barák, no. Pokračujeme dále, teď jsem se rozhodl extrémně moc zaexperimentovat, protože jsem vyzkoušel nějakou jakoby fakt jako náhodnou paletu bloků a doufal jsem, že to vyjde. Naštěstí to ten barák není zas tak moc vidět z kolejí, jo, takže to je moje jediná výhoda. Dal jsem tam prostě takový ty clearstony a pak jsem tam na klasický klej jakoby vpravo a vlevo od okenovi, to vidíte prostě, jak se mi to nepovedlo. Ale tak víte co, no. Aspoň, že tam nějaký barák je a zrovna tady ten barák naštěstí moc vidět z kolejí nebude, takže to je moje jediná výhoda. Jako další barák jsem se rozhodl, že tady postavím pouze jakoby zase další rozestavěný barák, protože ta čtvrt není zase tak jako moc stará a jsou tady většinou noví majitelé, tak jsem se rozhodl, že udělám jenom staveniště. No a poslední barák, který je v této sekci videa, tak ten jsem bohužel nenahrál replay, ale je to taková jakoby vilka s takovýma zajímavýma texturama, jsem se rozhodl, že tam dám jako prostě texturu, aby ten barák nebyl tak prostě jednolitý, no. A to by bylo v uvozovkách stavění baráků v tomhletom videu všecko. Teďkonc samozřejmě uvidíte takovej sestřih lomeno timelapse toho, jak jsem dával další baráky. Nejdřív teda v tom sestřihu nebudou baráky, ale nebojte se, pak už tam hnedka budou. Vlastně u dalších baráků jsem se rozhodl, že to nebudu dělat pomocí nějakých klasických stavěcích metod, že si prostě skopíruji nějaký pěkný baráky a ty tam dám. Abych řekl pravdu, tak už jsem s tím nechtěl zase tak moc štvát, protože jsem viděl, že ta kvalita těch baráků jde dolů a dolů, tak jsem se rozhodl, aby ty baráky prostě furt za něco stály, že to udělám tak, jak jsem to nakonec udělal. Nejdřív jsem ale přesunul trošičku koleje, nebo respektive jsem, jak bylo snížení rychlosti na té trati mezi rájem Brambor a Spawnem, tak jsem to trošičku posunul, takže vlastně já nevím, no. Jako posunul jsem to tak, že ta 150 je asi o 15-20 bloků jako delší, jo, takže to je všecko. Potom jsem se samozřejmě podíval do nějakých dalších míst, začal jsem si kopírovat a dávat baráky tam na svoje místa. Nebojte se, ty baráky tam nebudou jen tak holé, prostě budou tam tak, jak budou. A budou podle mě i docela i dobře doplněny různým exteriérem, jako třeba lavičky nebo stromy, který jsem dokonce dal tak, že jsem byl s tím hodně spokojený, protože nebudu lhát, přišel jsem na nový způsob stavění stromů, nebo respektive ne, že stavění, jo, ale přišel jsem na jakoby takovou novinku, jaký stromy se mi líbějí, nebo jak bych to víc okecal, nevím přesně. No ale prostě, abych to nějak víc neokecával, tak jsem pokračoval v tom, jak jsem dával prostě ty baráky na svá místa. Kopíroval jsem si všechny možné baráky, třeba v Sitově jsem byl, pak jsem byl ve městě Citron, jo. Pro ty, co sledujete sérii Trenkrad v Bohnice, tak víte, kde Citron je. No a samozřejmě, aby toho nebylo málo, tak jsem byl i, kde to bylo, myslím, že Teplej Chalkov se to jmenovalo. A to je město mýho kamaráda Trenkrad serveru, nebo Trenkrad server se jmenuje jeho kanál a dělá videa z Trenkradtího serveru. No a tam jsem si skopíroval jeden barák, který jsem mu podle mě docela rozpovedl, tak jsem se rozhodl, že ho dám do čtvrti Spawn Kačerov. Tak jsem ho tam dal, no a teď se můžeme vrhnout jenom na ten samostatný timelapse. Vidíte, že dal jsem tam ten klasický velký barák, no a nebojte se, jak vidíte teďka, tak to rozhodně nebude na konci. No a teďkon už vidíte, že jsem se vrhnul do toho, abych tam dodělal ty klasický exteriéry nebo zahrady nebo prostě všecko, aby to vypadalo tak, jak to má vypadat.
Začal jsem u toho baráku, který jsem, pokud se nepletu, postavil úplně jako první, v sérii Traincraft Bohnice samozřejmě. Ten barák podle mě je docela pěkný, jako mohl by vypadat hůř, jo, ale víme o tom. Pak jsem se rozhodl, že postavím exteriér u toho velkého baráku, u té napůl vily, nebo jak bych to řekl. A přišel jsem na nový takový způsob, vidíte tam tu lavičku, tak jsem se rozhodl, že k té lavičce dám nějaký stromy a nakonec jsem tam dal akáciový stromy. A mimochodem, jo, mě ty akáciový stromy, jak je dáte hezky k té lavičce, tak mi to přijde strašně takový, jakoby, strašně hezký, lomeno takový jako romantický, že jako máte lavičku, nad kterou je ten, ta akácie, i když teda akácie v reálném světě, jakoby se tam dost tak moc nehodila jako akácie tady, jo. Ale tak rozhodl jsem se, že když je to v tom Minecraftu, tak tomu dám ten akáciový strom Minecraftí. Pak jsem teda pokračoval dále, udělal jsem interiér, nebo exteriér, pardon, udělal jsem exteriér u knihovny, vlastně to, tak tu knihovnu jsem trošičku upravil, jo, jako ta střechu jsem změnil a tak dále. Pak jsem pokračoval s dalšíma zahradama, dokonce jsem udělal i pár farmiček, jenom prostě proto, aby tam něco bylo, samozřejmě předtím jsem si musel upravit i plůtek, aby tam prostě nebyl zbytečný mezery. No a vidíte, že když už jsem udělal u toho jednoho baráku jednu prostě farmu, myslím, že to byly brambory nebo mrkve, myslím, že spíš brambory, tak jsem se rozhodl, že udělám i farmu na dýně, nebo respektive malý políčka na dýně. Tady doufám, že to není melouna, že to jsou dýně, ale víte co, prostě takové ty velké bloky. Pak samozřejmě cestu kolem. Pak jsem pokračoval u dalších baráků, kde jsem neudělal takzvaný zahradní exteriér. Takže ten barák vlastně první, kde jsem na to zapomněl, pak i barák druhý, kde jsem na to zapomněl. Mimochodem tam u té vily vpravo, nebo u toho moderního baráku jsem se na to vykašlal, protože mi to prostě nepřišlo jako nějaký extrémní, jo, takže tak. No a my se můžeme přesunout na další část videa. Teďkon vidíte, jak to vypadá momentálně. Podle mě jako ten průlet není zas tak špatný, mohlo by to být horší, ale nemusíte se bát, protože dneska tím ještě nekončíme. Vidíte, že jsem to postavil docela i blízko toho Spawn City novýho. Tady máte ještě se shaderama, jak to vypadá, ale tady ta změna bude ještě dosti velká, jo. Každopádně vidíte tady ještě pohled na hlavní zastávku, takže Spawn Kačerov náměstí. No a my jdeme dál. Jelikož jsem chtěl, aby ta celá oblast vypadala více živě, tak jsem přidal pod stromy trávu. Jestli víte, jak jsou vlastně ty stromy, no vy to vidíte, že jo, tak jako... Jak jsou stromy, tak jsem prostě pod ně přidal trávu, protože jsem se s tím nechtěl nějak jako... Za prvý štva, tak jsem to tam dal bone mealem a za druhý mě přišlo, že to tam vypadalo takový prázdnější, tak podle mě tou trávou, tak jsem to tam trošku i vylepšil. Přemýšlel jsem, jestli tam nedát nějaký keře a to mi přišlo zase moc, že prostě jako tady vidíte jako civilizaci a hnedka za ní by nebylo v podstatě nic. Jako myslím, že by tam byly prostě keře a až moc by to bylo takový moc jako opuštěný. Tak jsem se rozhodl, že tam dám jenom trávu bone mealem a nějaký kytičky samozřejmě a tak dále. No a pak jsem se rozhodl, že když je tam takový docela pěkný útes, takže ten útes tam dodělám a nebudu se s tím prostě štvát, že ho udělám z kombinace více bloků. Nejprve jsem to chtěl udělat jenom ze stounu, ale nakonec jsem tam udal stouny, andezity, potom jsem tam dal lehce šedivou vlnu, light grey wool, že jo. No a ještě cobblestone, aby to předalo víc tu texturu. Pak jsem tam přidal i nějaký lístečky, mimochodem vy to moc asi nevidíte tu stavbu nějak jako detailně, jo, teďka, ale nebojte se, bude tam ještě nějaký cinematický průlet a to se vám podle mě bude dosti líbit. Každopádně vidíte, že jsem se fakt dost snažil, toto je mimochodem 20x zrychlený, jo, takže fakt jsem se snažil, aby to vypadalo co nejlépe. Poslouchal jsem přitom nějaký podcasty a podle mě se mi to docela dost povedlo. Každopádně teďka vidíte, jak to celý vypadá. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Je to na 15 minut, já vím, že klasicky moje videa jsou kratší z Minecraftu, ale to snad nevadí. No a nebojte se, zítra se tady tím úsekem projedeme. No a já doufám, že jestli se vám toto video líbilo, takže mě nějak podpoříte lajkem, odběrem, čímkoliv. Mně to je v podstatě jedno. No a taky doufám, že se uvidíme nějak příště v nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně, skládejte básně a jo, zítra. Tak čau čau.